Ahoj lidi, opět vás zdravíme ze skladu Fitness 07. Tentokrát si popovídáme trošičku o pumpách před tréninkem, nebo i nakopávačům. Jenom zách, jak se orientovat v nich, co hledat, co nehledat. Zase zdůrazňuju, každá látka, na každou látku prostě může člověk reagovat jinak, někomu sedí ta, někomu sedí ona. Já jsem tady vybral pár produktů, který mají za mě hlavu a patu, který jsou vlastně asi nejběžnější prodávaný. A produkty, které jsem vyzkoušel, mám je víceméně rád. Některé jsou snazší, některé jsou víc propracovaný. Každopádně, když to tak jakoby rozdělíme, můžete mít přetréninkovky typu, jakoby, kde jsou i stimulační, nebo přetréninkově nestimulační. Většinou, když jsou ty produkty jakoby zahrnutý dohromady, tak jsou z 95% stimulační, je tam z nějaký obsah kofeinu, nebo si nestrenu aspoň, ale většinou kofeiny ve velkých dávkách, aby vás nastřelilo. Pak máme i samozřejmě jednotlivé složky, jako citrulinarginin zvlášť, jo, glycerol zvlášť, prostě může být, které jsou samozřejmě i v jedné složce nestimulační. A naopak tady máme úplně skvělou nestimulační pumpu s velkým složením, to M3S pump od Virusu, výborná věc. Takže jenom pro vás, většina těch produktů má ve svém základu, jak jsem říkal, kofein na jako stimulaci, může tam být třeba přidaný synefrin trošku k tomu. Většina těch produktů před tréninkem má v sobě NO látky, nějaký prostě na zvýšení oxidu dusíku prostě v cévách. To znamená, buď tam dávají argininy, dávají se tam citrulin malát, můžou tam dát dříve bývalé bantisulfát, dneska už je to stažený. Nebo pak je tam třeba glycerol, jakoby na zvýšení jakoby opravdu takový ty plnosti a ty vaskularity, který je skvělej. Každopádně, zase tam jsou přidávány třeba aminokyseliny, někdo tam dává BCAčka, někdo tam může dát esenciální aminokyseliny, je toho prostě celá řada. Každopádně za mě, já když hledám nějakou pumpu před tréninkem, tak nejúčinnější látky, které jsou, samozřejmě v tom je vždycky kofein, říkám stimulační. Druhá věc, kterou já tam vyhledávám, je citrulin malát, aby tam byl, glycerol, aby tam byl. Nás tady dneska docela ruší, takže já to řeknu ještě jednou, kdybyste mě náhodou neslyšeli, nejzásadnější látky pro mě kofein jako stimulant a na tu pumpu buď citrulin malát. Nikdo má radši arginin moc nedoporučuju, prostě ten citrulin malát funguje líp. Někdo dává samotný citrulin, já mám radši citrulin malát. Ten citrulin malát je vlastně tam přidaná kyselina jablečná k tomu, zúčastní se vlastně Krebsova cyklu, je to víc energizující takový. Další věc, co tam je, jsou nějaké aminokyseliny přidané, někdo kombinuje citrulin s argininem a většinou z toho jsou tam přidané ještě beta-alanin, neboli prostě karnosin, někdo to nazývá. Beta-alanin tam vlastně trochu zvyšuje tu kapacitu, odkyseluje ty svaly, aby se díl vydržely. Může tam být přidaný kreatin v tom samozřejmě, to jsou všechno látky, které fungují. Jo, beta-alanin, kreatin, arginin, citrulin, to jsou kofein. Těhle pět látek najdete v nějakých 90% jakoby nakopávačů, jo. Třeba super je ten Kajit maso, pre-Kajit od nich, kde máte vlastně... Dneska se natočíme. Kde tam máte v jedný vlastně odměřte třeba 6,5 gramu citrulinu, což je prostě skvělý. Ten Kajit má fermentovaný citrulin. Má fermentované aminokyseliny, je tam betální karnosin 1,6 gramů, krátný hydrochlorid 1,5 gramu a další jakoby spektrum iontů z rostlinných zdrojů. Takže super věc při tréninku, hodně účinná, hodně stimulační. Za mě úplně nejoblíbenější, co je, je třeba tady zase Cell Up od Amixu. Výborná věc. Já pro mě asi úplně hrozně, mám ji hrozně rád a třeba v případě využívám hlavně tuhletu věc. A důvod je ten, že má glycerol v sobě. Jo, glycerol neboli Hydromax, tomu někdo říká, má to vlastně 2 gramy v celý té dávce, což na naše poměry v Čechách, v Americe je to naprosto už běžný, u nás v Čechách to prostě tak není.
za ně strašně super věc ten salát. Jo, má, říkám, beta-alanin opět, glycerol navíc, taurin, arginin hydrochlorid, glukuronolakton, kafein a podobně. Ale beru to hlavně kvůli glycerolu. Pro mě glycerol je úplně nejlepší věc na napumpování svalů. Pro mě daleko lepší věc než citrulin nebo arginin. Prostě glycerol na mě funguje fantasticky a je to fantastická věc. Samozřejmě pokud někdo má na sobě velký množství tuku, nikdy nečekejte, že ty pumpy vám prostě udělají nějaký zázrak. Prostě pokud jste tučný, zavodněný, tu pumpu tak nepocítíte. Jo? Zapomeňte na to. Čím menší množství tělesního tuku pod kůží máte, tím více vám to bude ty svaly hezky lepit na tu kůži, jak budete napumpovaný, žíly půjdou nahoru, vy to uvidíte. Takže Cell Up za mě úplně pecká. Pak druhý můj nejoblíbenější produkt je M3S Pump od Virusu. Tohle je naprosto výborná věc. Je to ta nestimulační, to je prostě, když nechce být zrovna jakoby mít kofein v sobě, tak tohle je produkt, který já opravdu hrozně vyhledávám. A opět je to skvěle sestavený. 5 gramů citrulinu, 2 gramy ornitinu, gram argininu alfa-ketoglutarátu, je tam lysin navíc, glycerol zase v dávce 1000 mg, já dávám teda těch odměrek hodně. A co je tady ještě super navíc, je sabít, což je extrakt červený řepy. Ten extrakt červený řepy vám dokáže krásně taky rozpumpovat, jsou tam nitráty v tom, takže vám to roztahuje hezky cévy celkově po tom těle a funguje to skvěle, jo. Takže ten M3S pump je dokonale složený, je vyloženě jako pumpa, je to opravdu věc na pumpování, není to stimulační. Ale pokud se být napumpovaný, je to jedna z nejlepších věcí, kterou vůbec můžete najít na našem trhu. Jo, takže v tomhle tomu udělal vlastně Virus jednu z největších kroků vlastně oproti ostatním firmám. Pak tu má třeba Virus samozřejmě i ten Beast Virus, který už stimulační je. A je tam obrovské množství prostě zase toho citrulinu, beta-alanin tam samozřejmě, je tam synefrin a dál. Agres, vlastně třeba Agres je taky skvělý, a Agres a Beast Virus jsou téměř totožný produkt, jo? Vyšli kousek po sobě a to složení je vlastně téměř stejný. Takže je to na vás, co si zvolíte. Pro ty méně náročný je pak tady třeba ten Kevin Leron, zase klasický citrulin, prostě beta-alanin, kreatin. C4, taková ta klasika, hrozně jednoduchý produkt. Vlastně je to založený pouze na kreatinu, argininu, je tam tyrosin, kofein a samozřejmě arginin nějaký. Je to vlastně asi nejslabší na to napumpování z těchto těch věcí, co tady máme, ale je to zase verze spíš pro ty, kteří chtějí kreatin a beta-alanin mít hlavně a hlavně ten kofein, tak ta C4 jakoby v těchto těch malinkolátkách působí dobře. Složený nejjednodušší z tohohle, ale fungující. Jeden vlastně taky z prvních byl Assault, který u nás na trhu kdysi před x lety býval, který přišel s nějakým revolučním složením oproti ostatním výrobkům. Zase to má v sobě věci jako beta-alanin, kreatin zase, jo, je tady acetyl-L-karnitin, glycin a je tam i betain prostě. Zase dneska už ho tak necítím, třeba jako jsem ho pocitoval, když byl jeden z těch prvních u nás na trhu, dneska už na Assaulty několikátý řady, a přijde mi, že dřív býval daleko lepší. Jo, takže jenom já jsem osm vzal jenom jako určitou variantu. Kdybych já si opravdu měl vybrat z těch produktů, když vám to takhle jako řeknu. Pokud je o stimulační i zároveň a pumpa plus stimulace, první místo pro mě Cell Up od Amixu. Kdyby to bylo nestimulační, M3S Pump od Virusu. Pak Beast Virus skvělej. A ten packaged. Tohle jsou vlastně asi nejlepší produkty, který bych já vám za mě doporučil. A říkám, pokud vám jde o tu pumpu, hlavně na pumpování, máte nízký procento tělesního tuku, málo vody, vyhledávejte hlavně citrulin malát, vyhledávejte glycerol, jako takový extrakt z červený řepy, a nebo samozřejmě někdo arginin, ale já ten arginin neuznávám moc, na někoho funguje perfektně, ale na daleko větší procento lidí dneska už funguje ten citrulin daleko líp, jo, než na arginin. Je to úplně na stejné bázi, ale ten citrulin je prostě lepší. Takže abyste měli čem se orientovat, říkám, hledejte tyhle věci na pumpování a ty ostatní věci, jestli je tam přidaný, jo, já nevím, navíc prostě betain, který je taky super, někdo tam může přidat, navíc glukuronolakton, někdo tam přidá
různé skupiny vitaminů, Bčka třeba, někdo tam dá sinefry navíc, to už jsou zase doplňky. Ale když mi jde o tu pumpu, aby být nakopnutý, tak hlavně kofein, hlavně citrulin, hlavně glycerol a extra z červený řepy. Prostě nejlepší věci na stimulaci prostě pumpu, to za mě prostě k těm předtréninkovkám. Jo, tady říkám, ten trh je obrovský, je rozmanitý, máte strašně moc na výběr z těch produktů, ale tyhle produkty, které tady vidíte, já vám asi doporučím jakoby nejvíc a jsou nejlíp funkční a tohle jsou dva mý favority. OK, takže za mě asi takhle ve zkratce jenom, aby vám to pomohlo třeba, abyste viděli, co si koupit, co si nekupovat, protože pro někoho může být hrozně těžký vybírat si z toho moře těch produktů přetréninkovek, tak jsem vám vlastně vybral nějaký, který si můžete vyzkoušet a za mě jsou prostě úplně nejlepší, nejlíp složený. Jo, takže kdybyste zase měli jakýkoliv otázky, něco vás zajímalo víc, nebo nějaký produkt vás zajímal, nějaký sortiment vás zajímal, pište to do těch komentářů dolů po to video a my zase něco natočíme brzo. Takže mějte hezký zbytek dne, brzy se uvidíme. Čau.